Často se mě ptáte, proč pořád někam kandiduji. Pane Zemane, na nás, děkuju. Jdeme do střetu s národním socialismem. Celý den jsem byl dostabilán. Kromě toho, že je opilej, tak tam hulí ještě. Tak. Ty bylo dobrý ty gesta trošku jako veř. Originální. Proto se je ke skvělému, takovému skvělému. Vám přece rozpojím, že to je důležitější.